Manželství Kim Kardashian a Kanyeho Westa už není v troskách. Chvíli to vypadalo na rozvod, ale nakonec páreček oslavil třetí výročí svatby a vše je na dobré cestě. Noah Cyrus se neumí vyrovnat s kritikou na sociálních sítích a tak zrušila možnost přidávání komentů na svém Instagramu. Prý pak probrečela celé hodiny. Harry Styles vyjede v září na světové turné a oznámil, koho bere sebou. Je to holčičí trio Muna z Los Angeles, které bude plnit roli předskokanů. Do Česka se Harry nechystá, ale nejblíž našim hranicím bude 7. listopadu v Berlíně.